se ten malíček Jonášku a bude to úplně siesta. Dobrý. No, maminka to nechce. To máš do toho slona, viď? Strkáš. No, tam do toho slona to patří. Teď to tam strč, ukáž, kam to patří. Taková kytička. Růžová. No. No, takhle to patří. Ještě bys si chtěla broučku, čusíček? Ne. Ne. Ne? Malý. Malinký? Jo. Tak jo. Malý. Malinký. No už jdu ti udělat malinký čusíček, jo?